Tady máš kafety. Druhý. Kolik tady máš ty? Třetí. A co s tou dražbou, ty? Musíme to nějak vymyslet, jo. Já bych to nějak úplně nepřeháněl s těma položkama letos, tyjo. Vždycky je tam toho strašně moc a... Ale bych to srazil celý, tyjo. Mít cen za větší cen. Našporovat, tyjo. Stáhne v smrad. No to je fakt, tam stojíme jako ocasové tři hodiny. Já tam stojím jako ocasný kecáš. Ty to okecáš, jsi ukecanej, jo. Akorát, jo. Jít s tím batanami. Tak rozhodně mi tam měly být nějaký sladkosti. No, já jsem právě dostal nějaký vzorek už, tyjo. Ty až prdel. Tyjo, pak tam máme nějaký ty kapely, tyhle. Tam prodavač. No to je v podstatě diskotéka, ty vole. Dobrá diskotéka zase na druhou stranu. Bezbolestná. No tam jsem hlavně zvědavý, že vůbec dorazí, tyjo. Pak tam bude Repellent SS a jsou docela takový normální chlapíci vlastně. Na těch si myslím, že není nic, co bychom museli nějakým způsobem jako vypichovat nebo tady probírat. Mně přijde, že ty fungují docela dobře, no. Takže 22.12. klasická dražba s koncertem na Sedmice se skvělýma kapelama. Benefiční dražba. Benefiční dražba, je to tak. Vatara bez sebou a neblít před chodem. Přesně tak. Teď jsme na slepý uličce.